večer, milí přátelé. Vítejte na Švihově. Ráda bych řekla hned na začátku, že vodní hrady miluju. Ráno vás vzbudí cachtání zavalitých kapříků a divokých kachen. V poledne si jdete zaplavat 3 okruhy hradním příkopem. A večer můžete pozorovat, jak krásně se vysoká věž zrcadlí v přísvitu zapadajícího slunce na vodní hladině. No tak vy už to znáte, přátelé, jak to máme s Klárou rozdělené. Klára je přes tu romantiku a já přes ten pragmatismus a řeknu vám, že to ani ve středověku nebyl žádný med. Takže, jestli se někdy uvažovalo o tom, že by se tady někdo cachtal, tak to mohla být jedině těžká jízda útočící z levého křídla, anebo lehká pěchota pokoušející se hrad dobít z křídla pravého. Ale to já přece vím. Cílem bylo vybudovat hrad dokonale opevněný a pokud možno nedobytný. Chtěla jsem jen naznačit, jak by se to líbilo mně. Já chci zase naznačit tím, že to točím ke břehu, že naši soutěžící už nás čekají. Návštěva nádvoří tady na Švihově je opravdu impozantním zážitkem. Zvlášť pokud nelitujete námahy a vystoupáte až sem vzhůru, protože on takový pohled ze zhora má něco do sebe. Přinejmenším zbavuje člověka komplexu. Trochu podezřívám ty hradní pány, že taková místa na svých sídlech budovali a pak je navštěvovali jenom proto, aby se mohli podívat dolů a s uspokojením spatřili, jak jsou všichni takhle malinký. Pane Pregéři, jsou již na Švihově všichni naši hosté? Ale zajisté, Kláro. Všichni naši vážení soutěžící už přibyli na zdejší hrad. A mohli bychom si je představit. Libor David z Prahy. Studuje zeměpis na Fakultě přírodních věd Univerzity Karlovy. František Římek z Pískové Lhoty u Mladé Boleslavy. Je již v důchodu. Josef Čapek bydlí v Perninku. A je zaměstnancem lesního úřadu. Jediná žena, Zdeňka Hejnová, přijela z Trutnova. Je kurátorkou místního okresního úřadu. A jako poslední je pan Miroslav Nešpor a přijel k nám ze Suchdola u Kutné hory. A je zaměstnán jako obráběč kovů. Já vás také zdravím a nesu vám hned úvodní otázku. Doufám, že nebude příliš obtížná. Půta Švihovský, zřejmě nejpozoruhodnější osobnost v dějinách tohoto hradu, začal se stavbou hradu v roce 1480, když dostal od panovníka povolení ke stavbě či přestavbě celkem 4 hradů. Věřím, že pro vás nebude problém určit, který panovník mu to v roce 1480 laskavě povolení udělil. Použijte své tabulky a napište tam jeho jméno. Můžu se podívat na vaše odpovědi? Už je máme skoro všechny. Tak ještě ta poslední. A je to 5-0 pro vás. Samozřejmě byl to Vladislav II. Jagellonský. Kláro, představujete si někdy svoji svatbu? Každá dívka si občas představuje, jak jednou. No já kvůli tomu, že tady za vámi, na tom vlámském gobelínu, na té tapiserii z 16. století, tam je totiž motiv svatby. Ovšem je to svatba turecká, aspoň tak, jak si ten umělec v té době představoval. Zajímavé opravdu, ale děkuji, radši si ponechám představu svoji. Ponechte, konec konců nejsme ve svatební kapli, jsme v hodovní síni a ta je přece jenom určena jiným účelům. No právě, což takhle si pochutnat na několika otázkách z naší historie. Popravdě řečeno, Kláro, já jsem chtěl soutěžícím nabídnout původně kančí s čerstvými brusinkami, ale pak jsem se podíval do těch tváří a tam se zračilo tak jasné, ne, oni ty otázky chtějí. Tak, pustíme se do toho. Libore, v bráně do soutěže jsme si připomněli období Vladislava Jagellonského a ještě chvíli u něj zůstaneme. Víte, v kterém roce zemřel předchůdce Vladislava na českém trůně Jiří z Poděbrad? Mám pro vás možnosti. Buď to bylo v roce 1465, nebo v roce 1469, nebo v roce 1471. Bylo to v roce 1471. Ano, v březnu, správně. Františku, otázka pro vás. V soustátí koruny české panovalo po nástupu Vladislava Jagellonského dvojvládí, protože vedlejší země uznávali stejně jako papežská kurie za českého krále a teď koho? Matyáše Korvina.
Přesně, Matyáše Korvína, uherského krále, který si po jednáních s Vladislavem Jagiellonským ponechal vládu na Moravě, Lužici a Slezsku. Josefe, Vladislav Jagiellonský měl vedle syna Ludvíka také dceru Anu. Víte, za koho se provdala? Za Ferdinanda I. Habsburského. Ano, je to tak, budoucího českého krále a císaře. Zdeňko, to bude taková ženská otázka, dobrá. Víte, která významná památka u nás nese jméno této královny? Letohrádek královny Anny v Praze. Jistě. Takové věci si ženy pamatují, i když se to nepostaví pro ně zrovna památka. Dobře. Tak, Miroslave, za Vladislava Jagiellonského vyšel nový zemský zákoník, takzvané Vladislavské zřízení zemské. V kterém roce? Bylo to roku 1500. Ano, bylo to v roce 1500. Tak, první polovinu máme za sebou, pojďme dál. V druhém kole se zaměříme na historii stavitelství a jeho významné osobnosti. Majitelé zdejšího švihovského panství si kolem roku 1505 pozvali na přestavbu hradu významného dvorského architekta. Kterého? Benedikta Rída. Ano. Benedikta Rída nebo Rejta, jak kdo chce. Františku, tento významný stavitel pracoval zejména na Pražském hradě, ale také na řadě dalších míst. Snadnou otázkou jistě bude, kterou stavbu na Pražském hradě realizoval. Vladislavský sál. Vladislavský sál, ano, přesně. Josefe, na stavbě chrámu svaté Barbory v Kutné Hoře nebo nové dnešní Prašné brány v Praze pracoval jiný významný stavitel vladislavské éry. Kdo jim byl? Rejsek. Ano, Matěj Rejsek. Pak ho na svaté Barboře na té stavbě vystřídal Benedikt Rejt. Tak, Zdeňko, právě Karel IV. Přivezl z Francie, patrně z Avignonu do Prahy, někdy kolem roku 1344, jistého stavitelského mistra, který vypracoval plány na stavbu chrámu svatého Víta v Praze. Vzpomenete si na jeho jméno? Matyáš z Arasu. Ano, Matyáš z Arasu. Výtečně. Miroslave, poslední otázka tohoto rychlotestu. Ze známé stavební a kamenické huti doby, která pracovala ve 14. století a nese jméno rodiny Parléřů, pocházejí dvě sochy v nadživotní velikosti, které zdobí průčelí staroměstské mostecké věže. Koho tyto sochy, zdůrazňuji ze 14. století, představují? Nevím. Karla IV. A jeho syna Václava IV. No, ale celkově to dopadlo velice dobře. Často se mi stává, že někteří lidé, kteří se dívají na Anešku, mi pak říkají, věděli jsme odpovědi na všechny otázky. Pokud k takovým lidem patříte a chcete se přihlásit, je to snadné, napíšete do televize, na obálku napíšete heslo o poklad Anešky České, pak vás pozvou ke konkurzu, tam dostanete podstatně lehčí otázky, než jste slyšeli dnes. No a když projdete úspěšně konkurzem, doufám, že se s vámi sejdeme při některém z dalších dílů. A teď poprosím Kláru, aby to zhodnotila. Po prvním soutěžním kole mi zbývá pouze dodat, že naši soutěžící si zatím vedou výborně. Pan Libor, pan František, pan Josef a paní Zdeňka získali maximální počet stříbrných, to jest 4, a pan Miroslav získal stříbrné 3. No, myslím, že je nejvyšší čas, abychom si o Švihově řekli něco víc. Co o něm víte vy, Kláro? Hrad byl postaven na základech nevelké vodní tvrze, která byla dobyta husity a později císařem Zikmundem navrácena zpět jejím majitelům, Riesenbergům. Ano, krásný to příklad středověké restituce. Koncem 15. století se stává majitelem Švihova Půta Švihovský, o kterém jsme se už zmiňovali. Ten hrad přestaví v poměrně velký, dokonale opevněný, pozdně gotický vodní hrad, tedy v podstatě téměř do dnešní podoby. Švihov vynikal hlavně svým mohutným opevněním. Jistě.
Hrad byl postaven na umělém ostrově, jehož okolí bylo možné v případě ohrožení zatopit vodou. Z jedné strany obtékala hrad řeka Úhlava, ze strany druhé byla voda přiváděna náhonem. Nejen vodními příkopy, ale i systémem hradeb patřil Švihov ve své době k nejlépe opevněným a tedy i nejbezpečnějším hradům. Výborně, Kláro. Začínám věřit, že vás ty vodní hrady opravdu zajímají. Mimochodem ten Půta, to tedy musel být zvláštní člověk. Vystudoval práva v Lipsku, pak se stal nejvyšším sudím království českého, ale ke svým poddaným měl prý velice špatný vztah. Paní, nevyhánějte mě, prosím. Jak ses dostala až sem? Taková troufalost. Však si to se služebnictvem vyřídím. Paní, dovolte, ať vám smím důvěřovat. No tak pojď dovnitř. Sice tě tu pán zahlédne a to bude teprve zle. Ne, nechtěla bych se s pánem v další přisetkat. To věru ne. Tak? Ty už jsi s pánem hovořila? Ano, ale on... No tak už se přestaň třást a posaď se tady naproti mě. Tak. No. Koho pak si dcerou? Jsem Markéta. Dcera Bořivoje, kameníka ve Švihově. Hmm. Bořivoj je ctný muž? Asi-li také ctnou, nechápu, co tě tolik trápí. Já ho mám ráda. Cože? Koho? Tatínka? Nebo snad pána? Ale Jakuba přece. A on mě má taky rád. Přísahal mi to a já mu věřím. Je poctivý, pracovitý a hezký. Paní, chtěla bych si ho vzít za manžela. Aha. A pán ti odepřel? Svolení. Nechtěl mi dát svolení. Musíš pána pochopit, milé dítě. Ty, co se mají rádi, spojuje Bůh. A pán cítí něco jako boží odpovědnost. Mnozí hřeší a nečeká je nic menšího než muka pekelná. A tomu chce tvůj pán zabránit. Jdi hezky domů a všechno si znova promysli. Ne, tak to se vrátit nemohu, paní. Prosím, pomozte mi, prosím. A zdá se, milá Markéto, že nevíš, s kým máš co dočinění. Jestli pán rozhodl, rozhodl správně. Nemám práva jeho vůli neuznávat. Já vím, tohle přeci vím. Jenomže já... Já ho mám ráda. Aha, tvoje prosby vypadají opravdově. Máš ho tedy ráda. Víc než sebe samu. A on tebe? Stejně tak. Což pak by mi jinak říkal taková slovíčka. Tak, jaká pak slovíčka ho napadají? Já nevím, jestli smím. Smíš? Proč pak by ne? Je-li vaše láska čistou? Třešnička. Jakub říká, že jsem jeho třešnička, co z kvítku rozkvetla a láskou se červená. A co ještě? Mou hlavu ke klásku přirovnává a zuby k zrničkům pšenice. Při polibku mu prý moje ústa voní jako pole v době sklizni. Tak klásek. No a co dál? Bere mé vlasy do prstů jeden po druhém. Prý jako pavouček, který se vznáší připoután ke své pavučině. Můj nos je mu cukrovou homolí a moje oči... No to stačí, to stačí, to stačí. Jak je vidět, máte ten tvůj... Jakub. Ten tvůj Jakub opravdu rád. Jdi teď hezky domů. Zanedlouho se pán navrátí a já se za tebe přimluvím. Ach, paní, slibuji. Ani nevím, jak vám můžu poděkovat. Ale netřeba, netřeba. Zítra tě nechám vzkázat a ti už jdi. A dávej pozor, ať tě pán na hradě nepotká. Ti už. Tak, pavouček. No, uvidíme. Promiňte, že vpadávám takto do vaší komnaty, moje paní. Ale zaslechl jsem, že kdo si z města si dovolil až sem k vám přijít. Ale nic významného. Háska bezmožná. Ale já jim pevnější pořádek připravím. To budou koukat. Upokojte se, drahý. Upokojit se proč? Sám král ocenil naši snahu a píli výsadami, jakých se dostává málo komu. Víte sama, že se nestaráme jen o těch pár bezbožníků tady na Švihově. Celé Prácheňsko, Plzeňsko, náš klášter v Horažďovicích. A co je naše veškeré snažení? Táží se co? Jen boj s kacíři, sektáři a hlupáky. Jste unaven, zdá se mi. Bylo by divu,
v úřadu starosti a na hrad, na vlastní hrad mi proudí chátra jako na nějaký jarmark. Měl byste si někdy odpočinout, drahý. Dlouho jste mi neřekl něco hezkého. Třeba, že vám připomínám třešničku. Třešničku? Proč třešničku? Dejte pokoj s třešněmi. Snažím se o zavedení české řeči do desek zemských. A povede se. Uvidíte. Já vím. Však si vás za to vážím. Avšak nechcete mne políbit. Divnou řeč vedete. Nechci vám splnění přání odepřít. Ráby teď zkvétá a to a co moje zuby při polibku? Nejsou tvrdé a chutné, jako zrnka pšenice. A vlas? Co můj vlas? Zkuste se ho dotknout. Jako pavouček. Co sem pletete pšenici a pavouky? Pavouků je dosti v temných děrách, nemyslím na ně. Vyděrači. Všichni jsou to jenom vyděrači. Už dávno mohla být stavba Švihova dokončena. A pavouček se zachytil na mém vlasu a stoupal a stoupal. Až do nebe. Máte horkou nemoc? Do hladomorny nechám okamžitě uvrhnout toho, kdo ji k vám donesl. Odpusťte. Zastesklo se mi po lásce. Ale vím, že jste velký muž a velkorysý. A proto si dovoluji obrátit k vám svou prosbu. Moje milá, vy přece prosit nemusíte. Nejde o mne. Jedna dívka, Markéta, Kameníkova dcera, ráda by do manželství vstoupila. Nikdy, slyšíte? Nikdy, nikdy, nikdy. Chátra bezbožná, drzá. Cnosti prostá, ale já jim ukážu, já je naučím poslušnosti. Nejdřív službu a potom družbu. Taková je moje odpověď. A kdybych vás já, můj drahý, ve jménu naší horoucí lásky, požádati se osmělila. Já se omlouvám, pokud přicházíme nevhod. A pan Marek, není-liž pravda. Zácní a ohlášení hosté jsou u nás vždy vítáni. Kacířům a bezbožníkům vstup zásadně odpírám. Vy se ale snažte cítit na Švihově jako doma. Velmi rádi, děkujeme. A protože to je nádherný hrad, tak nás to nestojí ani žádné přemáhání. No to je slovo bože. A najdeme-li chvilku, pane Marku, rád bych vám ukázal podrobný plán hradu. Myslím, že by se vzácní hosté v horovní síni snad lépe než ve Frauci moru cítili. Tam bychom je chutnou krmí uctít mohli. Ale víte, že ne? Pro naše účely se tato místnost, kterou vy, Frauci mor, zvete, velice dobře hodí. Já bych totiž rád našim přátelům položil pár všetečných otázek. Můžeme-li vám být v něčem ku pomoci? Potom s námi počítejte. Díky, díky. Tak tedy, přátelé, název slohu, který vládne v Čechách po téměř celé 16. století, je, jak víme, odvozen z italského slova, které znamená znovuzrození. Ale já se ptám, jak zní ten originální italský výraz? Dám vám vybrat. Františku, pamatuji si vás, že se hlásíte. Je to buď rinascita, nebo ravanello, anebo rinforzato. Ravanello. A to je řetkvička. Představte si. Ravanello je řetkvička, rinforzato je výraz z hudební terminologie a rinascita, to je ten výraz, který označuje znovuzrození. Takže teď jsme moc neuspěli, ale třeba se to povede za chvilku. Teď zůstaneme ještě v renesanci. Tady máte před sebou tři ukázky nábytku. Dvě křesílka, jednu židli. Jenom jeden kus toho nábytku ovšem nese přídomek lombardský nebo lombardská. Buď lombardské křeslo, anebo lombardská židle. Věděli byste, který z těchto tří kusů má tento přídomek? A zdá se, že nikdo se k ničemu nemá. Je to moje poslední nabídka. Ne? Nechce se vám do Lombardie? No tak to zbyde na mě. Co se dá dělat? Museli byste usednout na tamtu lombardskou židli. Jinak všechny tyto tři kusy už bychom mohli v renesanci najít. Ale lombardská je tamta židle vzadu.
No a poslední otázka. Na stole vidíte tři ukázky pokrývek hlavy. Jenom jednu z nich byste ovšem našli v době renesance. Věděli byste, která to je? Zdeňko, počítám, že se v tom vyznáte. Ta poslední na kraji. Ta vpravo? Ano. Já jsem si to myslel, že to budete vidět. Samozřejmě je to tak. Pouze tento druh pokrývky bychom našli v renesanci. Děkuji vám, pane Půto, děkuji za laskavé pohostinství. A myslíte, že bych vám směl také položit jednu otázku? Ptejte se, je-li vaše otázka současně i přání, jest vašemu přání v té chvíli i vyhověno. No, popravdě řečeno, chtěl jsem se zeptat na to děvče. Markéta se tuším. Dáte jí svolení k sňatku? Je-li cnostná, zbožná, o čemž ale dosti pochybuji. Je, určitě je. No pokud se za ní sama pana Klára zaručuje, potom nechce vdá. Vy víte, přátelé, že my jsme zavázáni slibem, že na našich cestách do historie nebudeme na dějinách nic měnit. No ale řekněte, co pak naplněná láska jednoho děvčete z Pošumaví prodlouží 30letou válku třeba jenom o den? Já myslím, že určitě ne. A nás ten dobrý skutek hřeje u srdce. Ve druhém soutěžním kole nám už štěstí tolik nepřálo. Pan František o jeden stříbrný přišel a paní Zdeňka jeden získala. Kláro, když jste dneska tak pěkně připravená, jestli pak víte, co bylo se Švihovem po Půtovi? Samozřejmě. Půta zemřel roku 1504. Zemřel předčasně a za trochu podivných okolností. Ano, k tomu se ještě dostaneme dneska. Švihov po něm dědí dva z jeho čtyř synů a snaží se pokračovat v rekonstrukci. Zadlužili se přitom tolik, že přibližně v polovině století prodávají hrad Heraltu Kavkovi z Říčan. Po něm dědí hrad jeho syn, také Herald Kavka z Říčan, aby se to nepletlo. Ano, a právě když hrad měl v držení Herald Kavka z Říčan, tak Švihov navštívil sám císař Rudolf II. Bylo to, tuším, že někdy v roce 1581. Pravděpodobně šlo jenom o takovou krátkou zastávku na nějaké delší cestě, ale důležité je, že Rudolf na Švihově dokonce přespal. No tak Herald dal i hned nad vchod do hodovní síně vymalovat dva erby. Ten velký, ta orlice, ta patří samozřejmě císaři a ten menší Kavkům z Říčan. Marku, víte, že Rudolf II. Je můj oblíbenec. A ta jeho návštěva tady, to musela být určitě velká sláva. Nemohli bychom aspoň očkem? Ale to bychom klidně mohli. Pojďme do tanečního sálu, pojďme za císařem. Cítí se vaše císařské veličenstvo u nás na Švihově dobře? Skutku složitá otázka. Cítíme se snad jako růže? Jejíž vůni tolik milují dámy na zahradě? Nebo spíš jako smažená cibulka, kterou občas ucítíme z kuchyně? My milujeme vůně smažené cibulky. A jak se cítíš ty, Heralte? Věříš, že v tvém případě bychom vsadili na jemný zápach dobře proleželého sýra? Sýra? Jste vtipný a duchaplný jako vždy výsosti. Ale já měl spíše na mysli vaši nedávnou nemoc. Celé království ji tehdy sledovalo s obavou a my na Švihově také. Opravdu? To, kdybychom tušili, nespěchali bychom s uzdravením. Obava o svého panovníka poddaným sluší. A nám ta nemoc také k něčemu přispěla. Umožnila nám povídat se s Bohem. Setkání s Bohem činí naše duše nesmrtelnými. Myslíš, Heralte? Ta moje duše byla v tu chvíli na půli cesty do královské hrobky. A o tu tvou mám ještě větší obavu. Jaké ty, kdo přijímají pod oboji, jaké pak je asi čeká spasení, co? Má víra, pane, je pevná. Nic neříkej, nechceme nic slyšet. Nepřišli jsme tě přesvědčovat o pravé víře. Zajímá nás tenhle hrad. Když jsme si v temných chvílích vědomí s Bohem povídali. Napadalo nás, jeli na blízku Bůh, jak daleko je asi ten druhý, ten tam dole. A bylo-li nám dopřáno setkat se s jedním, proč by nešlo vypít číši vína i s tím druhým? Rozumíš, Haralde?
Zdráhám se, výsosti. Vy jste přeci vzorem pevnosti v křesťanské víře. To jistě jsme. Jenomže jsme taky zvědaví, hrote, moc zvědaví. A máme rádi jasno. Naše víra v Pána je neotřesitelná, ale co pak tebe neláká svět, kde hřích není posuzován jako hřích? A co když ten druhý dovede ono kouzlo kouzel? Proměnit hrst obyčejné hlíny ve zlato. Proč právě Švihov? Doneslo se k nám, že jeho stavitel Půta, ten prý nikoli z vůle boží ze světa odešel, ale s přispěním pekla odešel. Ano, ano, o jeho spojení s ďáblem kolovaly nějaké historky, ale mnoho pravdy na nich nebude. Také jsme si to říkali, ale pořád se nám vkrádalo to neodbytné, co kdyby. Tak jsem sebou přivezl Bartoloméa. Takový Ital, Sangomini příjmením, snad si ho ani nepovšiml, ale určitě neunikl pozornosti té části tvé čelátky, která nosí sukně. Je to zdatný zloděj spánku všem ženám, které mu bytěn přejdou přes cestu. A jinak vcelku slušný alchymista. Zatímco my jsme odpočívali po cestě a hotovili se k večeři, Bartoloméo nelenil. Sebral vzorky omítek z hrovní síně, ze sklepení, stáji, z hladomorny a dokonce, i když je to zbytečné, též z kaple. Z kaple? Z kaple. Věda nezná výjimek. Všechny vzorky podrobil Sangomine rozboru stran přítomnosti jistých materií, třeba maličkých zrnéček sirného prachu nebo jen nepatrných stop po nich. Každý, byť sebevzdálenější závan pekla, je při této zkoušce v Italových křivulích bezpečně odhalen. A výsledek? Vidím, že nejsme zvědaví sami. Zde máme od ní zprávu. Chtěli jsme si to přečíst až v tvé přítomnosti. Jakožto hostitel máš na to právo. Všechny zkoušky mísící, pachové a s použitím příslušných činidel byly pečlivě provedeny a tu je to konečně. Neprokázala se přítomnost žádných substancí. Takže nic. Ale zdá se, že nepřítomnost jedních substancí je zde v okamžení nahrazena substancemi jinými. A ty vypadají dokonce mnohem příjemněji. Jak ti říkají? Apolena, kuchařka vaše císařská. Zdá se, že ty sama jsi substance blízké rozkvětlým lukám tam nahoře mezi hvězdami. A materie, které přinášíš, smísí s velikou chutí náš císařský žaludek. Budu ráda, když si pochutnáte. Co pak to vůbec je? Jelen, sám jsem ho na počest vaší milosti skolil. Dopadl chudák přímo na náš talíř. Je snadné skolit jelena. Obtížné je dopřát mu, aby se po smrti stal uměleckým dílem. A tomuto se štěstí toho dostalo vrcholatě. Je plněný korob tvými jatýrky, jazyčky z dvouměsíčních selat a špekem z vepře krmeného haší, bohatě ochucenou tymiánem a lískovými oříšky. A ještě trocha rýže, která chuť pečeně jak se patří zvýrazní. Pozveme tě někdy na náš hrad. Děkuji, veličenstvo. Až budeme chtít maminku uctit něčím výjimečně dobrým. Ještě naše koláče by měla vaše císařská výsost okusit. Později, Apoleno, později. Doufám, milosti, že se vaše matka těší dobrému zdraví. My zas doufáme, že nám nebude přáno se s ní v Brzku setkat. Její věčné pletichy způsobily, že už nejsme za dobře ani se strýcem. Snětek s Izabelou Klárou Eugenií náhle v nedohlednu, což nám nevadí. I když prý z ní vyrostlo v celku pohledné děvče. Jestli nám něco vadí, tak je to, dějí se věci bez nás. Jsme císař a umíme se rozhodovat sami. Jsme ty trochu unavení. Bavte se nerušeně. Vzpomínka na matku jakoby ubrala z naší nálady. Půjdeme si odpočinout. Ta kuchařka, Apolena, ať nám přinese pár těch svých koláčů. Pokusíme se ten pobyt tady na Švihově si trochu osladit. Jak si přejete, výsosti? A my máme nejvyšší čas poznat současného pána na Švihově.
Pan Herald Kafka z Říčan, nemýlím-li se. Pan Marek z budoucnosti, do níž ani nejjasnozřivější z nás dohlédnout nedokáží. Buďte vítáni. Zvolili jste ke své návštěvě Švihova v skutku slavný den pro tento hrad. Já vím, ale přece jenom bychom... Jistě chápu, chápu. Rádi byste měli klid pro své konání. Hned to bude. No a já doufám, že i vás budou třeba naše otázky zajímat. Doufám. Tak přátelé, sázkové kolo. Když jsme poslouchali předešlou scénu, slyšeli jsme, že sličná kuchařka nabízela císaři také rýži. A já se ptám, mohla být rýže už na stole Rudolfa II.? Ano či ne? Libore, kolik sázíte? Tak sadím jeden stříbrný. Jeden? A co myslíte? A myslím si, že mohla. To víte, že mohla. Zní to zvláštně, ale na mou duši na dvoře Rudolfa II. Na jeho stole už rýže být mohla. Tak to bychom měli. A co takhle sekaná? To je druhá otázka. Mohla být na stole Rudolfa II. Sekaná? Zdeňko, kolik sázíte? Jeden. A co myslíte? Mohla. A jo. Na mou duši mohla a dokonce byla považována za velmi vybraný pokrm. Oni tehdy ještě neměli ty mlýnky na maso, všechno se to muselo sekat ručně a sekaná byla považována za velmi vybranou lahůdku, dokonce se jí říkalo knížecí i královská krmě. Takže tolik, pokud jde o sekanou. No a je ještě jedna věc, kterou bychom v renesanční době našli. A to byl cink. A já se vás ptám, kde bychom ho našli? Našli bychom ho v kuchyni, nebo v orchestru, anebo v mučírně. Kde bychom našli cink? V kuchyni, v orchestru, anebo v mučírně. Zdenko, kolik typujete? Jeden. Jeden? A co myslíte? V mučírně. A bylo to v orchestru. Představte si, že cink byl hudební nástroj. Ještě vám můžu dát pod otázku. Mimo soutěž, jaký hudební nástroj, že to byl? Struný, bicí anebo dechový? Tak struný. A byl dechový, představte si. Byl v orchestru a byl dechový a byl to takový zvláštní druh rohu, který byl dřevěný, potažený kůží, ale měl nátrubek jako trubka. No tak tohleto soutěžní kolo sázkové máme zdárně za sebou. Vám, urozený pane, děkujeme za vaše laskavé přijetí. Bylo pro mě potěšení. Ano. A Kláru poprosím, aby to laskavě zhodnotila. Po třetím sázkovém kole zůstává stav stříbrných téměř nezměněný. Pan Libor získal jeden stříbrný a paní Zdeňka sice nabila jeden, ale zápětí o něj přišla. Tak tohle brnění by vám, Marku, slušelo. Myslíte? Určitě. A navíc je velmi kvalitní. Slyšela jsem, že cena jednoho takového skvěle vypracovaného brnění, jako je toto, byla stejná jako cena několika menších vesnic. No to bych věřil, to jsou tak staré Nespeřice a Čestín dohromady. Ale já myslím, že brnění mají teď především naši soutěžící, protože nás čeká finále a zdaleka není nic rozhodnuto. Ale za 2,5 minuty už bude. Ptejte se. Jste žena? Ne. Jste šlechtic? Ano. Jste panovník? Ne. Žil jste v 16. století? Ano. Jste šlechticem od narození? Ne. Můžu si tipnout? Jistě. Jste Benedict Reid? Máte pravdu. Ano, dneska jsem byl opravdu Benedict Reid. To byla dobrá otázka. S tím šlechtickým titulem opravdu ho dostal až později. Benedict Reid, stavitel, už jsme o něm dnes mluvili, autor Vladislavského sálu. Pokud letopočty nelžou, tak se dožil neuvěřitelných 80 let, což vypovídá o dvou věcech. Vždy dbal na bezpečnost práce na staveništi a pak musel mít hroznou kliku, protože jinak to v té době nešlo. Miroslave, vy jste ovšem kliku neměl. Vy jste všecko věděl, já vám gratuluji, stáváte se vítězem finále. Děkuji. I celé Anešky. Tady je jeden zlatý. Děkuji. A mistr Pregeř má pro vás ještě knížku o českých tvrzích. Věřím, že vám přijde k duhu. Ještě než se rozloučíme, pozval jsem vás, Kláro, a samozřejmě taky vás, milí televizní diváci, sem do hradní kaple. Víte proč? Kvůli téhle nástěnné malbě? No samozřejmě.
Vy jste dneska ve výborné formě, Kláro. Tak si představte, že tohle je nejstarší krajinomalba v Čechách. Co na tom, že se tu jako svatý Jiří nechal vymalovat jeden z majitelů hradu Jindřich z Rýzenberka. Asi se tak cítil. Mě by spíš zajímalo, jak se cítil jistý mnich, který proto, jak byl zelý a lakomý, skameněl. Tohle je prý jeho pozadí. No, já myslím, že pokud by i dnes měla být spravedlnost takhle důsledná, tak by kamennými pozadími mohlo být přímo vydlážděno. Třeba se toho ještě dočkáme. A do té doby mějte se hezky. Naschledanou.